sobotu 23. března se v kulturním domě v Ústí nad Orlicí hrál 43. ročník šachového turnaje mládeže Orlická šachovnice a krajský přebor dětí do 8 let. Krajského přeboru se účastnilo 13 dětí a Orlické šachovnice 82 dětí z Pardubického a Královéhradeckého kraje. Ty nejmenší ty hrajou spolu, to jsou ty děti do 8 let, pak všichni ostatní hrajou ve jedné skupině, pak na konci jsou vyhlášeny 4 kategorie, dívky starší, mladší a hoši starší, mladší. V podstatě je to Pardubický a Královéhradecký kraj, nejzdálenější asi je letos z Hronova a pak od Chvaletic, Chotěboř. Tady tenhle turnaj je otevřený pro všechny a je zde i poměrně hodně neregistrovaných hráčů. To jsou děti, které se zatím jakoby mistrovských soutěží neúčastní, ale většinou tenhle turnaj bývá takový odraziště, že pak třeba v té další sezóně se zapojí i do mistrovských soutěží. Letos se tento turnaj díky Domu dětí a mládeže v Ústí nad Orlicí konal poprvé v prostorách kulturního domu, což ocenili nejen hráči, ale také pořadatelé. Zde ty prostory jsou větší, prostornější, lepší zázemí. Jednoznačně je to posun kupředu, jsme tady poprvé a doufám, že ne naposledy. Právě spolupráce šachového klubu a Domu dětí a mládeže je důležitá pro další ročníky tohoto významného turnaje. V Domě dětí a mládeže již mnoho let působí šachový kroužek pro děti a schází se zde také dospělí šachisté. Orlická šachovnice byla ve spolupráci s Domem dětí a nevím proč, posledních pár let prostě se ty dvě organizace rozdělily, takže mně přišlo vhodné zase to spojit zpátky, jak to bylo dříve, protože kroužek šachový jak pro malé děti, pro začátečníky, tak pro pokročilé je v Domě dětí více než 20 let. Scházejí se u nás každý čtvrtek, ve čtvrtek i po dětech se u nás schází šachový klub jako dospělí, hrají u nás přes celou zimu vlastně. Spolupracujeme, učíme nové děti, takže mně přišlo hloupé, proč nespolupracujeme na takovémhle velkém turnaji vlastně regionálního rozměru. Důvodem také bylo to, že vlastně šachový klub se vždycky tísnil v různých malých prostorách a tahle soutěž také, takže vlastně tím, že spolupracujeme, tak my jako příspěvková organizace máme možnost získat tady ty prostory vlastně za malé peníze, takže to můžeme všichni financovat, nějak to zvládneme společně a děti si tady můžou zahrát v prostorách, kde se netísní. První 4 místa v turnaji obsadili hráči šachového klubu Polabiny. Z našich se dařilo hlavně dívkám. Dominika Šmajzrová se stala přebornicí Pardubického kraje dívek do 8 let, Veronika Šmajzrová byla nejlepší dívkou a Kateřina Dudlová nejlepší mladší dívkou. V chlapcích se na 12. místě umístil domácí Václav Grundmann.